Ahoj, já jsem Počmaraná čtenářka a vítám vás u dalšího asi tagu, by se to dalo nazvat. Prostě budeme hrát takovou malou hru. V angličtině v originále se jmenuje Never Have I Ever. U nás se to dá jednoduše přeložit jako nikdy jsem. Takže já vždycky řeknu nějakou větu začínající na nikdy jsem. Něco neudělala ohledně knížek, protože jsme na knižním kanálu, že jo? A pokud jsem to udělala, pokud to prohlášení není pravdivý, tak se napiju. Je to chlastací hra, takže člověk by měl jako pít většinou asi panáky, ale to já prostě za prvý bych to nevydržela, protože tady je 35 otázek. A za druhý to nemám stejně ráda, takže tady mám dneska jakože frisko, mojito, ale nemusíte vůbec jako pít, stačí jenom odpovědět na ty otázky, nebo mít třeba kafe, nebo cokoliv, že jo, to je jedno. Jde o to prostě, že vždycky jsou tam tyhle ty jakoby prohlášení, nikdy jsem něco a já prostě pokud k tomu budu mít co říct, tak vám řeknu nějakou prostě anekdotku, vysvětlení a tak. Takže můžeme asi rovnou začít. Za prvé, nikdy jsem nepřeskakovala v nudné knize. Samozřejmě, že přeskakovala, že jo. Já většinou knížky, když mě nebaví, tak je nedočítám. Ale jednou za hodně dlouhou dobu se stane, že buď je to třeba dárek, který vážně jako tomu chci dát tu šanci. Ale víš, to je alkohol, to ti nebude vonět. Že tomu prostě chci dát tu šanci a chci to zkusit jako aspoň co nejvíc přečíst, ale vážně mě to nebaví, takže to nakonec stejně přeskakuju, a nebo že jsem se prostě už v té knížce dostala tak daleko, že se mi nechce úplně jako hned skončit, protože mě třeba i zajímá, jak to dopadne, ale nedokážu se přenést přes tu myšlenku, že bych to měla celý slovo od slova číst. Takže to tak jako přeskakuju většinou. Už prostě pro tu knížku mám trošku jako cit, že vím, jak zrovna tahle je psaná, takže vím třeba, že stačí, když budu přeskakovat ty jakoby popisové věci a budu číst třeba jenom dialogy a tím pádem prostě se dozvím, co se děje, aniž bych ztrácela čas nad tím, co mě nebaví. Takže jo, to rozhodně dělám. Za druhé, nikdy jsem nepokecala knížku jídlem nebo pitím. Jako pitím určitě ne, to se mi nestává, já u čtení piju docela jako průběžně, že jo, protože když člověk čte 3 hodiny v kuse, tak by se měla asi aspoň občas jako napít. Ale většinou se snažím u jídla nečíst a u knížek nejíst, ale když jdu na oběd v práci, tak si sebou beru knížku a většinou čtu ještě při tom, co jim polívku, protože přece jenom tam můžu jednou rukou držet knížku a jednou rukou nabírat, že jo, tu polívku a nemusím nějak věnovat pozornost tomu, co nabírám, protože prostě je to polívka. A tam se mi občas maličko stane, jakoby, že jak ta polívka kape z týžíce zpátky, tak to trošičku jakoby stříkám malinka té kapičky, ale nevím, jestli se to úplně jako počítá, že jsem pokecala knížku, to jako tak moc úplně rozhodně ne, takže to na to pít nebudu. Za třetí, nikdy jsem si schválně nenašla spoilery. Asi ne, jako rozhodně mě nenapadá žádný případ, kdybych to udělala, protože proč bych to dělala, že jo? Jako přemýšlím, ale myslím si, že ne. A za páté, nikdy jsem nehodila s knížkou, která mě naštvala, jako například přes pokoj, že, nebo tak. Ne, já s knížkama neházím, protože mi to nepřijde jako konstruktivní řešení toho, že mě zrovna naštvalo něco, co se v té knížce stalo. Spíš ještě jako tím víc mačkám, že jako... Ale ne, neházím s nima. Nikdy jsem nenechala nepřečtenou knížku roky ležet na polici. To jsem rozhodně někdy udělala, spíš v minulosti, teďkon už se mi to nestává, ale rozhodně bývaly doby, kdy jsem prostě měla, že jo, 80, 100, 130, myslím, bylo maximum nepřečtených knížek, takže některý tam rozhodně byly jako díl než rok. A
Některý jsem potom ani nepřečetla, protože prostě jsem mezi tím o ně ztratila zájem, nebo jsem o ně třeba zájem nikdy neměla, byly to, já nevím, dárky nebo tak, který se prostě zrovna úplně nehodili, takže jsem se jich nakonec zbavila. Ale jo, určitě se mi to někdy stalo. Teď už by se to stávat nemělo. Teď většinou mám tak jako měsíc, dva maximálně a pak se ke všem těm knížkám dostanu. Sedmička. Nikdy jsem nelhala o tom, že se mi knížka líbila. Myslím si, že ne. Já jako ve svým názoru na knížky jsem upřímná. Tady je to myšlený hlavně třeba právě pokud dostanete knížku, tak jako potom tomu, kdo vám jí dal, řeknete jako jo, byla skvělá. Ale to já nedělám. Já těm lidem klidně řeknu, že se mi nelíbila, pokud se mi nelíbila, ať je to recenzní výtisk, tak prostě tomu, kdo mi ho jakoby daroval, nebo klidně, když dostanu knížku přímo od autora, tak klidně i tomu autorovi řeknu, hele, tohle to mi prostě nesedlo, protože. A většinou to je jako tím, že prostě se mně ta knížka nelíbila, ne, že by se nemohla líbit nikomu, ale jako rozhodně to tomu člověku řeknu. Dokonce jsem to řekla i kamarádovi, který mi roky prostě nikdy nedal nic k narozeninám, k Vánocům a tak. A potom jeden rok se konečně odhodlal a dal mi knížku k Vánocům. A mně se ta knížka nelíbila, takže jsem mu to řekla a on prohlásil, že už mi nikdy nic nedá. No nic. Za osmé. Nikdy jsem nezapomněla, že mám něco dělat, protože jsem četla. Asi ne. Já jako nemývám ani problém třeba, že bych přejela zastávku nebo tak kvůli čtení. Já jako i když čtu a i když jsem třeba hodně začtená, tak vždycky tak jako na půl ucha prostě věnuju pozornost tomu, co se děje kolem nebo tak. A já obecně jako nejsem úplně zapomnětlivý člověk, já mám všechno naplánovaný, všechno vím, jak, proč, kdy. A upřímně jsem až takový magor, že když jako vím, že třeba potřebuji někam vyrazit a potřebuji tam být včas a zároveň si chci ještě číst, tak si normálně nastavím budíka, abych prostě měla do toho času se vypravit i při tom, že jako do té doby budu číst až do poslední minuty. Za deváté. Nikdy jsem schválně nezlomila hřbet knihy. Jako, to dělám pokaždý. Obzvlášť prostě, když je to nějaký ten hodně tuhej paperback, tak prostě první, když tu knížku otevřu, je, že prostě jí, že jo, otevřu jakoby úplně do plocha. Tím pádem se ten hřbet prostě zlomí, pokud je to ten hodně, hodně, hodně pevný paperback. Některý to vydržej, není to ani líbit. Pardon, tady vyskočil komentář z YouTube a zrovna jsem to měla slovo líbit. Některý to vydrží, některý jako můžete otevřít úplně, přehnout je klidně, jakoby, že deskama k sobě a stejně se ty knížce nic nestane a vrátí se do původního stavu. Některý ne, takže prostě pokud to ta knížka nevydrží, tak holtý, ten hřbet zlomím. A nějak mě to netrápí, jako mě nepřijde, že by to potom vypadalo nějak hrozně na těch poličkách. Teď zrovna tady nevidím jediný paperback na to, že se zlomeným hřbetem, ale chápete, prostě není to nic tak hroznýho. A desítka. Nikdy jsem nelhala o tom, že jsem nějakou knížku četla. To jsem rozhodně lhala, myslím si, že jako, že ne nějak na osobní rovině, ale ve škole rozhodně prostě povinná četba a tyhle si všechny věci. Na vysoký rozhodně vlastně jsem i při státnicích měla vlastně otázku, ke který se vázala knížka, kterou jsem nečetla. Takže jsem prostě jako... My jsme ke státnicím měli takovou jako skupinku spolužáků. Každý dostal z těch zadaných knížek asi jako 5 věcí. A měli jsme je fakt poctivě přečíst a vypsat poctivě poznámky. Co děláš? A vypsat poctivě poznámky pro ty ostatní a navzájem jsme si to poslali, že jo, aby jsme měli prostě všechnu tu četbu jakoby splněnou. A zrovna jsem si vytáhla jednu z těch, co jsem neměla já na starosti, takže jako jo, no. Rozhodně jsem lhala o tom, že jsem knížku četla, ale ne jako z nějakého důvodu, že bych chtěla znít jako víc cool nebo víc jako intelektuál, ale prostě u zkoušky to tak občas jako je. Za jedenácté. Nikdy jsem nepřestala číst knížku dřív než po 50 stranách. Jako pravděpodobně jo.
Já se většinou snažím tý knížce dát aspoň těch 100 stran, abych prostě tomu fakt dala tu šanci, protože některé knížky mají prostě pomalejší rozjezd a potom stojí za to. Ale myslím si, že určitě bych, když bych se jako hodně zamyslela nebo se podívala napříč jakoby knížkama, co jsem nedočetla, tak bych určitě našla nějakou, kterou jsem vzdala dřív než po 100 nebo klidně i než po 50 stranách. Prostě některý jako hned od první stránky vím, že jako nepůjdou a hotovo. Za 12. Nikdy jsem si nenašla něco o knize a omylem se přitom nevyspoilerovala. To se mi rozhodně stalo, takže bych se měla napít. To se mi rozhodně stalo. Teď zrovna nedávnej případ mě napadá, když jsem četla Snílka neznámýho a hledala jsem si z nějakého důvodu ještě před dočtením ten druhý díl a přečetla jsem si anotaci. A jako číst anotaci druhého dílu ze série není dobrý nápad, protože se předpokládá, že znáte ten první. Dobrý koťátko, jo? A kočka se ho zase ukládá. A takže jsem si přečetla, ani ne jako, že bych nějak vyloženě šla cíleně číst tu anotaci, ale měla jsem to otevřený, ta anotace tam byla, viděla jsem první dvě věty a už to bylo v háji, takže jsem tak nějak jako věděla, jak ta knížka, kterou mám momentálně rozečtenou, skončí, protože jsem věděla, že se to ve druhém díle potom bude nějak řešit. Takže jo, no, to se mi bohužel občas povede. Ale já si většinou jako snažím nic moc nevyhledávat o knížkách, obzvlášť právě o dalších dílech ze série a tak, ale prostě občas se tomu člověk nevyhne, že jo? Za 13. Nikdy jsem neusnula při čtení a neupustila na sebe knížku. Ne. Jako někdy jsem určitě asi usnula při čtení, i když já i tak to mám tak, že když cítím, že usínám, tak zaklapnu tu knížku, dám tam za Alšku, že ho zaklapnu jí, sundám si brejle a potom teprve si jakoby dovolím usnout. Protože většinou stejně nečtu do noci, takže není úplně jako ta hrozně velká, jako to velký riziko, že bych vyloženě jako odpadla. Takže spíš třeba takhle odpoledne, když cítím, že na mě jde nějaká únava nebo tak. Ale málo kdy čtu tak, že bych jako ležela a měla tu knížku prostě nad sebou, abych si ji upustila na hlavu. A rozhodně by se mi to nestalo prostě jako, že bych vyloženě tak usnula v tu chvíli, že bych prostě tu knížku upustila. Jako to, komu se to kdy stalo? Stalo se to někdy někomu? Za 14. Nikdy jsem neutopila knížku ve vaně. Ne, ve vaně určitě ne. Četla jsem, když jsem ještě byla doma v Milevsku, tak tam jsme měli vanu, takže jsem četla hodně často ve vaně, protože kolikrát to bylo jediný klidný místo v celém bytě, protože v ložnici třeba koukal otec na něco na televizi, v obejváku koukala mamka na něco na televizi, třeba ještě odbíhala do kuchyně něco vařit, takže prostě měla obě dvě ty místnosti tak nějak jako plný života a v pokoji třeba byla ségra a něco tam dělala, že jo, takže fakt kolikrát jako ta koupelna byla jediná místnost, kde jsem mohla třeba hodinu aspoň se zavřít a mít totální klid nebo ignorovat všechny okolo. Ale že bych tam jako utopila knížku, to ne. Možná občas třeba nějaká kapička jako vystříkla, ale nikdy to nebylo nic vážného. Spíš jsem utopila milion záložek. A že to došlo jako až do takové fáze, protože jsem vždycky tu knížku otevřela, tu záložku zastrčila někam dál, že jo, abych ji měla po ruce a četla jsem. No a prostě kolikrát, když jsem potom přehmatávala nebo jsem prostě že jo, otáčela stránku, tak ta záložka prostě vypadla a došlo to tak daleko, že jsem si potom vyrobila vlastní záložku v podstatě jenom jakoby kus papíru ve správném rozměru, který jsem polepila elektrikářskou instalační páskou, takovou tou černou. Protože prostě já jsem to polepila tak, že fakt ten papír ani kousek nekoukal. Takže potom, když mi spadla tahle ta záložka do vody, tak prostě jsem jí utřela a normálně fungovala dál, což bylo velice praktický. Ale s tím se teď nemusím dělat starosti, protože ve vaně už jako jsem teďko neměla roky příležitost číst. Ale i kdybych měla, tak prostě jako bych nikdy neutopila jako knížku, že nejsem blázen. 15. Nikdy jsem nepřeskočila kapitolu z pohledu určité postavy, která by mě nebavila. Jo, to jsem udělala. Jako první, co mě napadlo při téhle
otázce bylo, když jsem četla Hru o trůny, ale tam si myslím, že jsem poctivě všechno přečetla, jenom že mě prostě některé ty pohledy nebavily tolik. Ale samozřejmě příklad úplně nedávno, že jo, kdy jsem četla, jo, měla bych se napít. Když jsem četla Losos v kaluži, Losos v louži, něco takového. A tam vlastně byly ty dva pohledy, tý holky protivný a potom ty její babičky. A tak jako od půlky té knížky už jsem tu babičku úplně přeskakovala, protože to, co se stalo v jejich kapitolách, mi naprosto znechutilo ten její pohled, i když by byl třeba jinak zajímavý a prostě jsem neměla nervy na to číst, takže jsem jí úplně přeskakovala a četla jsem vlastně jenom tu mladou holku. A i ta mě rozčilovala, jako ta knížka byla celá úplně špatně, ale jako jo, takže občas se mi tohle to povedlo, ale ne nějak často, že jo. A za 16. Nikdy jsem si nepůjčila knihu, kterou bych potom nevrátila. Ne v dospělosti, nebo jakoby ve věku, kdy už jsem měla rozum. Ale vím stoprocentně, že doma u mamky mám pořád ještě Robinsona Crusoe půjčenýho od mojí spolužečky Lenky ze základní školy. A my jsme ho měli jako povinnou četbu. Ona ho přečetla, já jsem... Nevím, proč jsem si ho nepůjčila z knihovny, ale prostě nějak jsme se domluvili, že mi ho půjčí ona. Vím, že jsem ho nikdy nepřečetla. A jsem si docela jistá, že jsem ho nikdy nevrátila. A nebo jestli jo, tak to bylo až o mnoho let později, třeba na srazu nebo tak, protože prostě... Tehdy jsem byla, že jo, malý pitomý dítě a ne úplně tak stoprocentně zodpovědná, jako jsem teď. A hlavně to nebyla knížka, která by jí nějak hrozně chyběla, že jo, tak jí četla jenom z povinnosti. Takže jo, to si pamatuju stoprocentně, že se stalo. Ale upřímně nevím, jestli tu knížku teda ještě mám doma, nebo jestli jsem jí nakonec přece jenom vrátila, jakože po mnoha letech. Nicméně mě taky chybí spousta knížek, které jsem půjčila. Vím o jedný pro jednu kamarádku, nebo pro jednu, kterou jsem půjčila jedný kamarádce a do dneška ji nemám zpátky. A potom vím o celý kupičce knížek, který jsem půjčila bývalý kolegyni. Ona potom u nás v práci skončila a jaksi už se nedostala k tomu, aby mi je vrátila. A to byly prostě, to byl výběr mých oblíbených dětských knížek, který jsem jí půjčovala pro její děti, aby se rozečetly. Možná bych někdy měla napsat, jestli by mi to poslala třeba jako poštou, že jo? Protože už nemám šanci se s ní vidět, ona bydlí v Bechyni, pracovali jsme spolu v táboře, já jsem teď v Praze, takže jako to není úplně tak jednoduchý, ale myslím si, že jako poštou by mi to snad mohla poslat, přece jenom mi ty knížky pořád ještě dluží a možná mám někde i ten seznam. Takže 17. Nikdy jsem nedoporučila knihu, kterou jsem ještě nečetla. Asi ne, jako maximálně řeknu... O tomhle mluvil ten a ten a znělo to dobře, ale že bych já osobně jakoby doporučovala tu knížku za sebe, to rozhodně nedělám, protože proč bych to dělala, že jo, jako řeknu, že to zní dobře, řeknu, že to chválili lidi, ale jako to si musíš přečíst, tahle je skvělá, když jsem to ještě nepřečetla, asi úplně ne, doufám teda. Myslím si, že ne. A 18. Nikdy jsem si nekoupila druhý nebo třetí díl ze série předtím, než jsem měla první. To jsem udělala. Určitě nejednou, ale z poslední doby mě napadá série znovu od Monika Sten, kdy jsem si vlastně koupila druhý díl jako první. Přečetla jsem ho a když se mi líbil, tak jsem si teprve dokoupila ten první a potom třetí a teď čtvrtý. Takže jo, to jsem udělala, no. To. Ale jako to zrovna byla prostě romantika, kde to bylo jedno, že to není prostě přísně navazující série, že jo, u přísně navazující série bych to udělala jenom, když bych věděla, že fakt jako se mi to bude líbit, což bych nemohla úplně vědět, ale třeba bych měla dobrý odhad. No a potom, já nevím, jestli se započítá box set, protože třeba Millennium, tu trilogii, že jo, jsem si kupovala jako box set, aniž bych měla jedničku přečtenou, koupila jsem si všechny tři díly najednou, takže jako to by se do toho asi taky dalo započítat svým způsobem. 19. Nikdy jsem nesoudila člověka podle knihy, kterou čte. No, nesoudila. Jako rozhodně
posuzuju lidi podle knížek, který čtou, protože prostě, že jo, je to jedna z věcí, kterými pomáhají udělat si názor na člověka, pokud teda vůbec čte. Ale ne, že bych jako odsuzovala ty lidi, co čtou, co buď nečtou vůbec, nebo čtou věci, které já bych nečetla. Ale prostě udělám si díky tomu nějaký určitý názor, že jo, OK, tak tenhle člověk bude třeba takovej a takovej, protože čte takovýhle věci. A jediný lidi, který tak jako svým způsobem odsuzuju, což bude znít hrozně, ale jako nebo myslím si o nich nic hezkýho, pokud jediný, co čtou, jsou takový ty motivační self-help knížky, přání, čtyři dohody a prostě, já nevím, slepičí polívka pro podnikatele, tyhle ty prostě věci a čtou jenom výhradně to. Protože ne, že by na těch knížkách bylo vyloženě něco jako nezbytně špatného, ale přijde mi, že člověk, který je na tom, nebo jako si myslí, že na tom tak špatně, že potřebuje tyhle ty knížky a věří tomu, že mu pomůžou nějak zlepšit svůj život, je, řekněme, naivní. Abych byla jako hodná. Takže jo, takovýhle lidi asi svým způsobem jako soudím, ale jinak spíš posuzuju prostě, jaký ten člověk asi tak bude podle toho, co čte. A 20. Nikdy jsem nepsala do knihy. Jestli se počítají učebnice, tak rozhodně. A nemyslím jako vyplňování úkolů do učebnic, ale jako třeba na střední škole hodiny němčiny, kde jsem se nudila a spolužák, který seděl vždycky někde poblíž, byl takový vtipálek, takže jsme si potom tak jako různě psali vzkazy do knihy. Do beletrie asi ne, já jako do knih nepíšu, nečárám, takže to asi ne, jako když jsem byla hodně malá, tak jsem určitě počmárala pěkných pár knížek, ale to jsem byla jako hodně malá. A jinak fakt akorát ty učebnice, no, nebo prostě, když jsem měla nějaký třeba, to asi není ani jako učebnice, ale třeba dejme tomu skripta na výšce, že jo. Ale prostě vyloženě jako knížku beletrii nebo literaturu faktu teď v dospělosti, to nedělám. 21. Nikdy jsem nekoupila knížku jen kvůli obálce. Tak napůl. Napiju se stejně, ale já, i když se mi jako hodně líbí ta obálka, tak si stejně vždycky aspoň zjistím jako anotaci, že jo, abych věděla, jestli aspoň zhruba mě ten příběh bude zajímat. Že bych vyloženě prostě došla ke knížce v knihkupectví, řekla, je, ta je krásná a rovnou jako jí brala a kupovala. To jako úplně neudělám, protože prostě nejsem šílenec, že jo, a vím, co se mi líbí aspoň zhruba, takže vím, čemu se mám vyhnout. A rozhodně bych jako nevzala knížku nebo nekoupila knížku jenom na základě obálky, ale určitě se najdou knížky, kde mě minimálně ta obálka hodně ovlivnila, že prostě jako jsem si třeba nebyla tím příběhem 100% jistá, ale obálka byla krásná, tak jsem si říkala jako třeba proč ne. A pak to třeba úplně jako se nevyplatilo. A 22. Nikdy jsem si nekoupila knížku, aniž bych věděla, o čem je. Jako, OK. Je možný, že jsem si třeba některé knížky koupila na základě toho, že jsem o nich hodněkrát slyšela právě booktubery mluvit. A třeba když jsem to prvně slyšela, tak jsem si jako řekla, že je to zajímavý. Potom jsem slyšela spoustu lidí tu knížku chválit. A potom, když jsem se po měsících jako dostala k objednávání knížek a vzpomněla jsem si na tuhle, tak jsem ji jako objednala, i když v tu chvíli už jsem nevěděla přesně, o čem měla být, jenom prostě, že kdysi mi to znělo zajímavě a ty lidi to chválili. Takže takový jako, že jo, někdy jsem o tom, co v té knížce je, měla povědomí, ale teď už si to třeba nepamatuju a stejně si ji koupím. Asi tak. 23. Nikdy jsem nevzdala knížku. Několik, každý měsíc. Protože prostě mi přijde strašná ztráta času, pokud mě ta knížka nebaví, tak se do toho nutit.
zaplácávat si čas prostě něčím, co si neužívám, když je tolik dalších věcí, co čekají na přečtení, které třeba se mi budou líbit víc. Třeba 100%, že jo? Takže jako já upřímně moc nechápu tyhle lidi, co mají potřebu prostě všechno dočítat, i když to nesnáší, i když je to pro ně hrozný, i když je to absolutně nebaví a nezajímá, tak prostě to dočtou, protože prostě už to jednou rozečetli a... Proč se trápit? Knížky mají být většinou zábavný, že jo? Tak, takovým způsobem, jakým je čtou lidi jako já. Samozřejmě jsou knížky, které nemají být zábavný, ale to už bychom se bavili o něčem jiným. 24. Nikdy jsem neponosovala, abych dočetla knížku. Jako teď poslední dobou ne, nebo aspoň bych to nehnala úplně do extrému, že bych byla třeba vzhůru do 3 do rána, abych něco dočetla. Když jsem byla mladší, tak jsem to rozhodně dělala. A kolikrát jsem četla prostě vyloženě jako buď jenom pod lampičkou a zbytek pokoje byl temnej a byla to jenom třeba malá lampička, nebo jsem se zavřela v koupelně, sedla jsem si na pračku a četla jsem tam v noci, abych nerušila nikoho jiného z rodiny. Ale jako jo, rozhodně jsem to kdysi dělávala. Teď už tolik ne, teď za prvý jsem zodpovědnější a přece jenom jako člověk do práce asi potřebuje trošku funkční. Za druhý jsem unavenější, takže bych to stejně nevydržela. Prostě jako... Mohla by ta knížka být sebe zajímavější, ale prostě když se mi chce spát, tak se mi chce spát a hotovo. A vím, že jako bych druhý den potom za to stejně zaplatila, takže je lepší prostě si to hold nechat, anebo se snažit si to načasovat tak, že budu víc číst odpoledne, abych to prostě stihla do toho večera, do té noci. Za 25. Nikdy jsem se nevyhnula čtení knížky kvůli ošklivé obálce. To rozhodně nedělám. Mně je úplně jedno, jestli ta obálka je ošklivá, hezká, jestli bude v MHDčku přivolávat třeba jako divnou pozornost, protože je na ní třeba něco zvláštního, co by mohlo v lidech vyvolávat různý asociace, nebo je to tam vyloženě prostě vidět. Jako třeba, že jo. Tahle ještě není tak hrozná. Tahle třeba... Třeba takovýhle knížky by někteří lidi jako nechtěli číst na veřejnosti, mně je to úplně jedno. Jako prostě, když mě ta knížka zajímá, zrovna ji mám rozečtenou, tak ji prostě budu číst za všech okolností, kdy můžu a je mi jedno, kdo mě u toho uvidí. A že bych jako třeba vyloženě jakoby knížku, která by mi zněla zajímavě, odmítla číst, ale protože má jako ošklivou obálku, no tak to vůbec, jako to je blbost, že jo. 26. Nikdy jsem nejmenovala čtení jako svůj hlavní koníček. Samozřejmě, že jmenovala, protože je. Protože čtu prakticky jako každou minutu, kdy můžu. Ne každou, a ještě to prokládám sledováním YouTube a seriálu. A občas nějakou jako sociální interakcí. Ale jako je to ten hlavní koníček, jo? Takže prostě když se mě někdo zeptá, co ráda dělám, tak prostě řeknu, že čtu. Protože je to pravda. Protože mám i tematický čtecí tetování, protože mám tenhle kanál, kterýmu se věnuju docela jako spoustu let a prostě je to to, co mě baví. Jako jedni z mých nejbližších přátel jsou vlastně moji přátelé díky tomu, že jsme se potkali vlastně přes čtení, takže jako prostě, že jo. 27. Nikdy jsem nepotkala autora, jehož knížku jsem četla. Já na autogramiády moc nechodím. Většinou protože ti autoři, kteří tady ty autogramiády mají třeba v rámci Světu knihy nebo tak, tak nebývají úplně ty, který já bych jako četla ráda. Takže třeba i když jsem od nich něco přečetla, tak bych jako úplně neměla tu potřebu stát tu frontu, abych dostala ten podpis. Ale mám knížku podepsanou od autora, kterýho miluju. Tu frontu jsem si pečlivě vystála, tehdy jsem ještě kvůli tomu cestovala do Prahy, protože jsem nebyla, byla jsem, myslím, zrovna v Plzni. A jako bylo to tehdy veliký dobrodružství, protože jsem nebyla zvyklá takhle
sama cestovat někam, aniž by prostě se mnou jel někdo z rodiny, někdo z kamarádů nebo tak. Nebo školní třída. A to je kulhánek. Protože prostě kulhánka za první miluju. A za druhý, on nepořádá autogramiády. Tohle byla fakt jedna výjimečná. A já, když jsem se doslechla o tom, že prostě bude mít tu autogramiádu, tak jsem jako prostě musela, že jo. Prostě. Takže jo, toho podepsaného mám, ale jinak myslím si, že nemám ani žádný další jako podepsaný knížky, kromě třeba právě od Luboše, kdy mi jí věnoval, takže mi jí jakoby podepsal, že jo, a tak. Ale, nebo od Ondry, ale jinak jako vyloženě prostě autora, kterého bych osobně neznala a šla bych třeba na autogramiádu, tak jako asi ne, no. Nic mě nenapadá, kromě toho kulhánka. A nikdy jsem si nekoupila tu samou knížku víckrát. Já myslím, že mých asi tak 80 něco větrných hůrek hovoří za vše. A taky mám Harryho Pottera anglicky, česky a potom ještě jednoho česky znova v prvním díle, protože mě jako bavila ta obálka. Ještě mám něco? Lubošovo hluchavky mám taky jako ve víc vydáních, mám českou a anglickou. Ne, že bych se je úplně jako pořídila, dostala jsem je, že jo, ale jsem ráda, rozhodně bych se jich jako nezbavovala. To by mohlo být asi všechno, hlavně prostě tu větrnou hůrku, že jo. Jo, Labyrint mám dvakrát, protože od Kate Moss, protože ten první, co jsem měla, je obrovitánský hardback, tlustej, že jo. A já jsem potom jí chtěla nějak, jsem s ní chtěla jet. Myslím si, že zrovna na koleji, takže jsem měla prostě, že jo, krosnu plnou věcí, jídla, oblečení a tak. Notebook jsem sebou vždycky táhla, takže jsem prostě potřebovala tu knížku co nejlehčí a zrovna byla v levných knihách v paperbacku, takže jsem si koupila jako ještě paperback a mám do dneška obě dvě, protože ten hardback zase jako vypadá líp, ale ten paperback je praktičtější a mě pořád padá to blbý ramínko té podprsenky, protože tahle podprsenka je hloupá. Ale jinak, jako většinou, když už, tak mám třeba českou a anglickou. Takže Hvězdy nám nepřáli mám český a anglický a naprosto pozoruhodnou věc mám českou a anglickou, takže jako bratry Greenovi podporuju ve více jazycích, ale jinak jako jo, no hlavně ta větrná hůrka, že jo, tím jsem taková jako známá. Za 29. Nikdy jsem nečetla knížku na záchodě. Najde se někdo, kdo nikdy nečet na záchodě? Já to nedělám nějak pravidelně, protože to není úplně jako pohodlný, že jo. Ale rozhodně prostě jsem to dělala další z místností, kde v bytě u rodičů, když jsme tam ještě bydleli, vlastně celá rodina, byl jako větší klid, ačkoliv potom, když někdo potřeboval na ten záchod, tak mě docela nesnášeli. Ale jako jo, občas to tak prostě vyjde, že má člověk zrovna rozečtený zajímavý odstavec a potřebuje nutně, že jo, tak prostě si to vezme sebou. Ale jako není to, že bych tam vysedávala hodiny a hodiny jako trůnila a četla, to si radši zase sednu zpátky hezky do pohodlného křesla nebo tak. Ale povedlo se mi jednou utopit knížku v záchodě. To byla taková zajímavá historka. To byla Jane Eyre. A já jsem ji četla, to bylo právě ještě u rodičů v Milevsku. A když jsem jako skončila, tak jsem tu knížku teda zavřela a dala jsem ji na držák toaleťáku, co jsme měli přidělaný na stěně v jádře. A že jo, udělala jsem to, co jsem potřebovala udělat, spláchla jsem. A potom někdo zrovna, ono to jádro není úplně pevný, že jo, a někdo zrovna s něčím bouchnul, něco zavřel, něco udělal a to jádro se pohnulo a ta knížka se převážela z toho držáku toaleťáku a spadla přímo do toho záchoda, který tu, v tu chvíli už byl spláchlej, ale pořád to není úplně jako hygienický, že jo. Takže tý jsem se potom zbavovala, protože jako chudá knížka nejenom, že byla mokrá, ale byla mokrá vodou ze záchodu, takže to je jenom taková jako historka na oživení. 30. Nikdy jsem nečetla něco, za co jsem se styděla. Hm.
Nemyslím si, ještě jsem se zamyslela, ale myslím si, že spíš ne. Já se za knížky nestydím. Já jako i za ty, který, za který by se jako normálně lidi styděli, tak se s nima spíš ještě pochlubím, protože já jako někde v hloubi duše jsem maličko provokatérka a baví mě prostě vyvolávat ty divné reakce u lidí a potom jim oponovat a tak, takže když má někdo potřebu mi říkat, jako je, tohle si to čteš, takový brak nebo prostě něco takového, tak úplně jako jo, a baví mě to. Tada! Takže jako fakt si nevybavuju žádnou knížku, za kterou bych se styděla, že jsem ji četla. Nikdy jsem nevrátila knížku zpátky do knihkupectví kvůli poškození. Myslím si, že ne. Ne. Já jsem nemusela pít, jo, ale jsem se chtěla napít. Ne, myslím si, že ne. Jako vyloženě jenom kvůli poškození, že by třeba byla natržená nebo zmáčknutá nějaká stránka nebo tak. Jednou jsem reklamovala knížku do knihkupectví, protože měla jiný obsah. Protože obálka byla, už nevím, co to mělo být. Tyjo, nespomenu si. A vnitřek bylo Monsters High a ještě nevíc slovensky. Vyložený prostě celý ten, měla bych to znát, krucina, studovala jsem knihovnictví. Prostě celý ten obsah, jakoby celý ten, všechny ty papíry uvnitř byly Monsters High, jenom to prostě vylepili do špatných desek, takže takovou jsem reklamovala, ale to nebylo tak úplně jako jen tak nějaký malicherný poškození, to bylo prostě něco, co se jako úplně nedalo přejít jen tak, že jo. Kdyby to aspoň bylo česky, tak bych to třeba někdy zkusila přečíst, ale jako slovenský číst Monsters High, když jsem to nikdy jako číst ani nechtěla, úplně ne, no. 32. Nikdy jsem nikoho neoslovila na základě knížky, kterou zrovna četli. Jako vyloženě cizího, ne. Že bych prostě jako třeba v MHDčku, že viděla, že někdo čte knížku, kterou jsem taky četla, a přišla bych za ním. Tak co na to říká, že to dobrý, viď? Jako to bych v životě neudělala. Za prvý, protože bych to v životě neudělala, a za druhý, protože bych nerušila toho člověka od jeho knížky, že jo, nejsem blázen. Vím, jak já to nesnáším. Takže jako to úplně ne, no. To bych asi nedělala lidem. 33. Nikdy jsem nepálila knihy. Samozřejmě, že ne. Proč bych to dělala? Ale musím se přiznat, že jsem vyhodila pár knížek do kontejneru. To bylo vlastně, když jsem se stěhovala, měla jsem tam nějaký ty vyřazený, tak jako ty, které byly aspoň trošku prostě, že by se daly ještě použít nebo poslat někam dál nebo nějakým způsobem prostě jako zachránit, aby jako úplně nehnily někde na poličce, tak ty jsem samozřejmě zbalila a přesunula jinam, ale bylo tam pár takových, který jsem prostě viděla, že jsou úplně ztracený případy a že jako o to stejně nikdy nikdo stát nebude a na tu knížku se bude vždycky akorát prášit, takže těch jsem pár hodila normálně vyloženě do kontejneru. Teď mě asi budete nenávidět, ale prostě jsou knížky, které za to fakt nestojí, jako nebudeme si nelhávat, že všechna literatura je nějakým způsobem jako hodnotná, že ne. Jsou věci, které se líbí někomu a někomu jinému ne, a pak jsou věci, které se nelíbí nikomu. Takový ty, co stojí 9 korun v levných knihách. Prostě jako to nebudu nikam převážet, cestovat s tím nebo tak, jenom abych jako tu knížku zachránila, když ji stejně nikdy nikdo nebude chtít číst. Ale nepálila jsem knížku, to ne. 34. Nikdy jsem nekoupila víc než 5 knih najednou. No. Samozřejmě jsem koupila víc než 5 knih najednou. A ne jednou, že jo, v životě. A většinou, třeba když objednávám teď Book Depository nebo tak, tak objednávám spíš tak jako po 4. Teďko nedávno jsem koupila právě 5 v Dobrovským, ale dělala jsem si třeba velký narozeninový objednávky, kdy jsem prostě objednala těch knížek, myslím si, že 2018 jsem si jich objednala třeba 12 najednou. Protože prostě jsem zrovna měla jako
našetřeno a říkala jsem si, že si udělám sakra radost, když mám ty narozeniny a prostě jsem si objednala spoustu knížek. Takže jako jo, to rozhodně jsem se nad 5 někdy už vyhrabala, ale ne, není to zase tak úplně často, spíš se držím kolem těch 5. A poslední, 35, nikdy jsem nevyspoilerovala knížku. Jako možná, jo. Rozhodně nikdy záměrně někomu třeba, kdo by ji chtěl číst. Tady většinou, když vyloženě prostě se chystám spoilerovat něco, protože si potřebuji třeba na tu knížku zanadávat nebo tak, tak vás na to upozorním, že jo, abyste věděli, pokud to chcete číst, takže nemáte poslouchat. A teďko nedávno mi někdo v komentářích psal, že se mu zdá, že toho o knížkách říkám moc a že je spoileruju. Ale to je potom spíš o názoru, protože prostě já jsem tu knížku četla a vím, co si můžu dovolit říct, co jsou jakoby věci, které někdo může považovat za spoiler, ale jakoby pro většinu čtenářstva jsou to jenom podružnosti, které nejsou důležitý, ale takové ty věci, které jsou fakt důležitý, zvraty a podobně, prostě odhalení, tak to bych nikdy nespoilerovala schválně, aniž bych toho člověka předem upozornila, to jako nedělám. Ale je možný, že někdy se mi to prostě povedlo omylem, nebo prostě jsem se prořekla, nebo někomu přišlo, že spoileruju, aniž bych já to brala jako spoilery. Takže jako to je potom na každým, že jo, co bere jako úplně to, co se smí a nesmí říkat. Protože třeba jsou lidi, kteří jdou do knížky úplně, že si jako ani nepřečtou anotaci. Ne, že by ji nečetli nikdy, ale třeba si tu knížku koupili před pár lety, tehdy si ji přečetli, tu anotaci, znělo to zajímavě, teď tu knížku objeví v knihovně a prostě se do ní pustí, protože třeba ví, že je to thriller a nechtějí vědět ani jakoby, kterým směrem se to bude zhruba ubírat nebo tak. Takže pro ty potom i to moje obecné shrnutí základních faktů o té knížce jsou v podstatě spoilery, protože to nemají prostě rádi, chtějí do té knížky jít naslepo. Ale to už jsou takový ty jako hodně specifický lidi, řekněme, a není to úplně ta běžná praxe, že jo, většinou chceme aspoň nějakou základní příběhovou linii znát, takže jako jo, asi se mi to někdy povedlo, ale nevybavuju si, že bych někdy jako vyloženě obzvlášť třeba někomu schválně, kdo by tu knížku chtěl číst, jako řekla, hele, a stane se tohle, a ten zvrat je tohle, jako to bych nikdy nikomu neudělala, protože obzvlášť u knížek je to prostě hodně velká sviňárna, protože prostě přečíst knížku trvá několik hodin a když už do toho člověk prostě investuje a je prostě, já nevím, 100 stránek před koncem u 500 stránkový knížky a já mu řeknu, co se stane za 20 stránek, tak jako jsem mu zabila spoustu hodin času, který mohl věnovat teda něčemu jinému, že jo. Takže jako schválně bych to nikdy nedělala, kolikrát to záleží prostě na tom názoru, no. Takže tak, to je všechno, to je všech 35. Nikdy jsem. Doufám, že vás tohle to bavilo. Pokud máte názory na některé ty věci, co jsem tady říkala, tak mi rozhodně řekněte do komentářů. Pokud chcete tohle video taky natočit, tak dole v popisku budete mít všech těch 35 prohlášení, otázek, říkejte tomu, jak chcete, který můžete teda použít nebo si vymyslet úplně vlastní, pokud se chcete o něčem rozpovídat a nebylo by to pokrytý v tomhle tom. Já myslím, že tohle je docela vyčerpávající, takže není úplně jako nutný vymýšlet ještě dalších 20 věcí, ale pokud chcete, upravte si to podle svýho. Mně to přišlo docela zábavný, člověku toho nemusí pít, já už to teď cítím, že jsem vypila prostě odpoledne celý jedno frisko, nebo ještě ne celý, ještě tam zbývá. Ale jako cítím to na sobě a prostě já jak nepiju, tak je to znát. Ale pokud nechcete pít, nemusíte, samozřejmě, pane bože. Nebudu nikoho natož třeba pod zákonem ponoukat k tomu, aby pil, protože je to součást pravidel téhle hry. Pokud nechcete, můžete jenom odpovídat, nebo nemusíte vůbec nic. Nicméně napište mi prostě do komentářů, co si o čem myslíte, s čím souhlasíte, s čím nesouhlasíte a tak. A to je teda všechno, mějte se krásně a ahoj.